Plná moc. Zdánlivě jednoduchý právní dokument, který ale může způsobovat daleko sálé následky. Právě proto je vhodné vědět, co to vlastně je, jaké má náležitosti, jestli může být udělána ústně, nebo je potřeba písemné formy a podobně. Pokud vás zajímají odpovědi na tyto otázky, tak se dívejte na toto video. moc je jednostranný akt, jednostranný projev vůle zmocnitele, kterým právě dává na jevo vůli zmocnit zmocněnce k nějakému právnímu jednání, buď jednomu konkrétnímu, může být jich být i víc, nebo se může udělit i generální plná moc. V žádném případě bychom ale nedoporučovalo, nedoporučovali udělit blanketní plnou moc, kdy jen necháme bílé místo s tím, že zmocněnec si sám dopíše, k čemu je vlastně zmocněn. Taková to plná moc opravdu může být velmi nebezpečná, může se obrátit proti nám a dá se lehce zneužít. Na vyhotovení plné moci sice neexistuje nějaký fixní formulář, avšak má samozřejmě nějaké náležitosti. Měla by mít identifikovaného zmocnitele, jméno, příjmení, Datum narození, adresa, stejně zmocněnce, mělo by z ní vyplývat, k čemu je vlastně ten zmocněnec zmocněn, no a samozřejmě podpis datum. Jak jsem říkala v úvodu videa, e, není úplně jasné, kdy ta plná moc může být udělena ústně nebo písemně, nebo minimálně většině lidí to nemusí být jasné. Jednoduchou odpovědí nebo návodem je, že tam, kde to jednání, ke kterému já zmocňuji, musí být učiněno písemně, tak i ta plná moc musí být písemná. Jak je to s úředným ověřením? Tam opět občanský zákonník stanoví pravidlo, že pokud na to jednání, ke kterému zmocňuji, se vyžaduje veřejná listina, standardně třeba notářský zápis, když zakládáme obchodní společnost, tak v tomto případě si vyžaduje úředně ověřit podpis zmocnitele na plné moci. Můžete tak učinit v advokátní kanceláři, na checkpointu nebo u notáře. Vyžaduje se i podpis zmocněnce? Standardně ne, nicméně na velkém množství plných mocí vidíme formulku zmocnění přijímám, a podpis zmocněnce, a tento krok lze určitě doporučit. Pokud máte problém se sepisem plné moci, pokud si nejste jistí, jakou formu zvolit a co všechno do ní napsat, tak nás můžete kontaktovat a rádi vám pomůžeme. Líbí se vám naše videa? Nezapomeňte nás sledovat na našem YouTube kanálu, Facebooku nebo LinkedInu. Ať vám již nic podstatného neunikne.